Dobrý den u dalšího rozhovoru Deep Talks. Dneska s Petrem Smejkalem. Ahoj, vítej. Ahoj, ahoj. Tak Petr je hlavní epidemiolog. OK. Ne, to tam ne. To bude na dlouho. To je dobrý. Hlavní epidemiolog, to je hrozný slovo, epidemiolog IKEMu. Jo. Tak, ahoj. Snad už jsem to řekl dobře. A my jsme se potkali jednak, že jsi měl přednášku v Eccentric Clubu a jednak jsme spolu byli v nějakém panelu ohledně korony, takže dneska mám s tou v plánu probrat hrozně moc věcí. Začnu nejdřív trochu o tobě. Tak a ty jsi studoval první lékařskou. Já jsem studoval první lékařskou od roku 1990 do roku 1997. Na rok jsem přerušil, byl jsem v Americe. Pak jsem dostudoval, vůbec jsem nevěděl, jestli vlastně bych byl dobrým doktorem, tak jsem pořád přemýšlel, co ještě. Tak jsem ještě vystudoval diplomatickou akademii po té medicíně na ministerstvu zahraničních věcí. Zjistil jsem, že to už vůbec, tak jsem se pak vrátil k medicíně a pak už jsem dělal doktora pořád. Super. Jinak byl docela dlouho v Americe, že jsi studoval na Kolumbii, což je jako ano. Jedna z nejlepších škol, že Ivy League univerzita. Tak jaký to bylo studovat v Americe v porovnání s Českem? Ten systém mě zajímá jako... Já jsem tam studoval postgraduálně, to znamená, tady jsem dokončil medicínu, udělal jsem to takovým trošku vychytralým českým způsobem, jak mi říkají moji americký kolegové, takže zadarmo jsem tady vystudoval první lékařskou, protože to by v Americe, že jo, ten dluh, to si nikdo nedovede představit, co to je studovat v Americe. A pak jsem tam nastoupil díky teda dobrým výsledkům ve zkouškách, který, tam si říkám, nostrifikační zkoušky, které musí každý udělat, aby mohl pracovat jako lékař v Americe. To mě trvalo rok, než jsem je udělal a pak jsem se tam dostal do nemocnice, která je spojená s Kolumbijskou univerzitou a tam jsem se vlastně stal atestovaným internistou při tom postgraduálním studiu na Kolumbii. Teda to byla nemocnice St. Vincent, ale spojená s Kolumbijskou univerzitou. Mm-hmm. No bylo to tam dobrý, protože já vlastně musím říct, já Americe jako vděčím za spoustu věcí ve svém životě. Jako to, co vlastně umím, jsem se z větší části naučil tam. A vždycky jako chci, aby to postgraduální vzdělávání, jestli se na nás koukají nějaký doktoři, tak vědí, jak je to tady obtížný prostě po medicíně ten začátek, než máte atestaci, než vůbec vás pustí pacientům, tak je tam daleko, daleko líp zorganizovaný a já za ty 3 roky jsem se naučil spoustu věcí. A bylo to intenzivní, on se tam říká tomu taky internship, protože vlastně ten lékař jako je internován v té nemocnici, on tam stejně žije, že jo. Ty služby jsou drsný, to opravdu, ale zase děláte jenom medicínu, neděláte tu byrokracii, co tady ten chudák malý doktor musí dělat, není nějaká podržtaška nějakým starším prostě pánům profesorům a je intenzivní a stálo to za to. No. Takže daleko rychleji tě pustí k nějakým věcem? Daleko rychleji tě, přesně tak, daleko rychleji, to daleko praktičtěji zaměřená ta výuka. Jo, a vlastně oni už předpokládají, že na té medicíně ta výuka je daleko praktičtější, co tady bohužel není pořád, my jsme se o to snažili, já jsem rok byl v akademickém senátu, prostě nějak to nejde, ta první lékařská, aby ta výuka byla praktičtěji zaměřená, jo, to víme všichni asi prostě i nelékaři a ten internship rezidenci byla to opravdu, člověk mohl vlastně pro cokoliv se rozhod, tak to nebylo nemožné to udělat, pokud bych nechtěl být třeba invazivní kardiolog nebo rentgenolog, to jsou odbory, které jsou hrozně kompetitivní a na to člověk musí být zapojený do nějakých klinických studií, ale v podstatě tu internu jsem se naučil i se všema těma, pustili mě k jakýmkoliv prostě základním těm procedures, co prostě tady vždycky člověk musel jako čekat, tak tam to šlo, no. Hele, zeptám se tě, jak jsi vnímal to, že, nebo jak oni vnímali tebe, že jsi vlastně jako z východní Evropy? Protože já na to narážím, nebo ne narážím právě, ale chtěl jsem se ptát na tvoji jako zkušenost, jak ty se cítil a jak oni tě vnímali. Tak výborně teda musím říct. Nikdo mi neřekl, že jsem jako nějaký východoevropan. Dělal jiný Egyptian, protože nás tam bylo půlka toho kruhu, vlastně byli foreign medical graduates, to znamená zahraniční jako absolventi, takže tam byli. Mě byla tam Rumunka, byl tam Egypťan, byli tam výborní 3 lékaři z Iránu, který jako to byli nesmírně vzdělaní lidi. Pak tam byla půlka Američanů, samozřejmě my jsme měli takový jako mezinárodní kruh, na to hrozně rád vzpomínám, takže každý tam přinášel trošku těch kulturních jako poznatků, se strašně obohatil a ke mně se přistupovalo jako ke všem ostatním. Prostě Američani rádi, když někdo něco umí. Nezajímá, odkud seš, zajímá, co umíš. Takže jako když to jsem byl strašně rád. Přesně tak. Jo.
Egypťance, akorát to musím, jako, promiň Petře, jako legrační, že vždycky, jako, my si myslíme, co znají vlastně Američané jako z naší země, tak samozřejmě znali Havla a znali Jágra a tak dále, a ten Egypťan, to si pamatuju, ten říkal, že vždycky pamatuju, si koukal na Bondovky, tak ty bad guys, to byly vždycky nějaký Češi s těma zbraněma, který byl jako český, takže ty zbraně taky znali, spíš tomu jako pejorativním slova smyslu. No a na začátku, že ty jsi tam byl poměrně brzo, jsi říkal, že jsi chodil na přednášky i třeba Václava Havla, když byl v Americe. Byl, protože já jsem, to bylo kousek od New Yorku, to byl Bridgeport, to byl Connecticut, to je kousek od New Yorku, tam se sedneš na Metro North, že jo, a jedeš přímo, takže když jsme měli stáže na Kolumbii, tak jsem vždycky čekal, jako, že, protože mě zajímalo i spousta jiných věcí než ta medicína, což se ale jako časově dalo málo, a tohle bylo už potom, tohle už bylo po té rezidenci, tak jsem jel, když Havel tam měl přednášku s Clintonem prostě na Kolumbii, tak jsem tam jel a byl jsem tam vpuštěn, to jsem se hrozně divil, protože jsem byl uvěděn, jako jsem Kolumbie alumná, jakože jsem graduate, takže jsem tam měl volný přístup, no. To bylo fajn, a to jsou ty devadesátky, to, no, vlastně začátek 21. Pro mě třeba vidět v Americe přednášku Havla, tak ještě s Clintonem, tak to muselo být jako velká pecka, ne? No, to byla velká pecka, no. To byla velká pecka. To je ještě, myslím, Elie Wiesel tam byl, že ten ještě tenkrát žil. To byla jako pro tu generaci mojí vlastně, protože mě bylo 18, když byla sametová revoluce, tak to byla jako doba velkých ideálů a nadějí, a vidět tyhle ty dva, Clintona třeba, že jo, s Havlem, bylo prostě. A já jsem si tím vlastně pořád držel takovou tu trošku, že jsem tady dělal, jako jsem se chtěl zavrtat do té diplomacie trošku nebo mezinárodních vztahů a spojovat to s medicínou, tak já si pamatuju, když jsem tady jako působil při Forum 2000, to protože jsem pořád běží, že jo, ta konference Forum 2000, tak tady byl Clinton, to bylo rok 97, to bylo ještě předtím, když jsem odjel do Ameriky, tak jsem pomáhal, když jsem na hradě mohl vidět Clintona, na hradě jsem byl při tom, když Havel jako se setkal s Dalai Lámou, a tohle vlastně v té Americe, když jsem byl v tom roce 2002, to bylo po 11. září, jsem tam byl, tak to vlastně trošku pokračovalo tenkrát. Ten Havel, když jsem ho tam viděl, to už bylo po prezidentském úřadě, to bylo, když on tam jezdil. No, tak to je jako trošku na to vzpomínám z nostalgií, že to je prostě ta doba, kdy jako která měla vydržet daleko díl, no, to je jedno. Určitě se k tomu dostaneme k Americe teďka, ale ještě to první téma, který chci s tebou rozbírat, je korona. A obecně, a že jo, ty ses teďka hodně začal objevat v médiích, že ses k tomu začal docela hodně vyjadřovat. No. A vlastně tak jsme se i přesto seznámili. Takže já mám pár otázek, jako, že jo, protože koho se jiného ptát než epidemiologa? Já tady vždycky podotýkám, jo, Petře, já jsem nemocniční epidemiolog. Já vlastně jsem si to ani nezasloužil, tuhletu mediální pozornost, protože já jsem dal něco na Facebook, že mě štvalo jak ten celý ten začátek té krize, jak byla ta reakce pomalá, a vím, protože ve státech jsem 10 let dělal nemocničního epidemiologa, což je, abych vysvětlil, vlastně takový side job, jako když pracuješ normálně s pacientem, ale vedle toho, protože jsem dělal infekci v Čechách, tak mě dali tuhletu nemocniční epidemiologii, což je pro spoustu lidí vlastně nudná věc. A teď teprve, jak dost lidí to ani neumí vyslovit, to slovo, že oni si mě ptají. Děkuju. Jo, prosím, děkuju. Ne, ale je to připromiň. To nebylo, abych to nějak schodil česky. To bylo, že se mi to líbí, protože vlastně, a navíc si to ještě úplně v pohodě, takže to nevadí, že jo. Protože lidi se ptají, co to vlastně je, ten epidemiolog, že jo. Protože oni vlastně ani nevědějí, kdo to je. Znají to slovo epidemie, že jo, ale jako co je to epidemiolog. Bude to vlastně nudná, pokud nepřijde nějaká velká pandemie, epidemie, je hrozně nudná práce. My vlastně se staráme o to, aby se třeba šetřilo antibiotiky, aby nebyly rezistentní bakterie v nemocnicích, aby se očkoval personál, aby prostě nebyly takzvaný, my tomu říkáme, nemocniční nákazy. A to jsem dělal ve státech a na to mě vzal IKEM, protože tady je to takové pole dost neorané v těchto těch. Takže takhle jsem se stal nemocničním epidemiologem v IKEMu. A najednou přišla tady ta epidemie a najednou, jako, ano, je o nás zájem, ale nás moc není těch lidí, co se o to jako vlastně zajímáme. Což zmínil jsi několik ale zásadních věcí, že rezistence na antibiotika, ano. Jsou jeden jako z, myslím, že považovaný za v top 10 hlavních rizik ano, pro lidstvo. Ano, hlavních rizik pro lidstvo, přesně tak. Asi to je dobrý, když to někdo řeší. No to je hrozná, ano, a je hrozně hrozná legrace, že mezi těma breberkologama, jak nám někdy říkají, že lidi vlastně vždycky řeknou, je imunolog, virolog, jo, epidemiolog, infektolog, jako jaký je mezi tím rozdíl, když rád vysvětlím někdy.
Ale vždycky je velký spor, co je pro nás horší. Jo. Vždycky nám říkali někteří profesoři, a ty viry nás zabijou. A někteří říkají, ne, to jsou ty rezistentní bakterie. Čili posledních 5 let vlastně jsme jeli v tom módu, že ta bakterie, ta rezistence antimikrobiální, že to nejsou jenom bakterie, to jsou i houby, a to jsou i viry vlastně rezistentní na antibiotika, byl to hlavní téma, jo? A hlavně ta bakteriální, gram negativní, zejména jako rezistence na antibiotika, že pořád všechny přednášky asi zde bylo o antibioticích. A ty viry byly trošku v pozadí a najednou prostě jako viry mají ne ani comeback, že bude vždycky chřipka, že a tak dále, najednou. Takže ten boj mezi tím, jestli nás zahubí ty viry, nebo jestli nás zahubí ty bakterie, vždycky vypadá, že vyhrává někdo jeden, ale od nás to vyhraje klimatická změna. A pak to vyhraje klimatická změna, která uspíší vlastně, jak ty viry, tak ty bakterie posuneme dál. Přesně tak. Že máme krásný výhled do budoucna. Velmi optimistický. Že? Ne, ale jako tohle podle mě strašně zajímavý téma, že jednak ta rezistence. Je aktuálně nějaká jakoby naděje nějaký jako, nějakého nového přístupu, který je to, nebo něčeho jiného, co by to mohlo vyřešit? No, je to hlavně o přístupech, přesně tak, protože zrovna v době ekonomické krize 2008, teď mě jako necitujte, ale prostě firmy, které spoustu investovali, farmaceutické firmy, které vyráběly antibiotika, za tu dobu se zjistilo, že v podstatě se jako ta investice do výroby nových antibiotik vlastně se utlumily, že jo, daleko více investovalo do antidepresiv a tak dále, protože antibiotika prostě přestaly, jako nejsou tak rentabilní jako jiné léky. A ty bakterie se stávají rezistentnějším, protože my strašně jako opravdu je nadužíváme. To je celosvětový problém. Ještě víc ve třetím světě. Evropa je na tom ještě docela dobře. To jsem chtěl říct, že jsem byl v Hongkongu a normálně v lékárně jsem si tam mohl koupit libovolní antibiotika. Nebo, ne, to nebyl Hongkong, to bylo Macau. No, ale každopádně myslím, že Čína to má docela. Ano, jako... já z Mexiku můžeš, no. Já jezdím na mise, třeba jezdíme do Kurdistánu, kde tohleto, tam taky prostě jako antibiotika ve třetím světě se opravdu nešetří a dávají se na virový infekce a je to i u nás, ale vlastně, když se podíváme na to globálně, tak ten problém ani není tak u nás jako ve třetím světě. A to znamená i antibiotika ve veterinářství a v zemědělství, že jo, je vlastně jako obecně dostávají se, ty antibiotika jsou všude a ta rezistence tím vzniká a nemáme nová antibiotika, to znamená přistupme k tomu problému spíš, že budeme šetřit těmi, co už máme, než myslet na to, že jak ta bakterie se stane rezistentní, tak zase vyrobíme nějaký další, tohle cesta asi nevede, spíš se musíme zamyslet nad tím, že je naprosto nadužíváme, že prostě s nima nešetříme a něco s tím dělat na celosvětový úrovni. No. Takže nějaká naděje nového léku, nových jako antibiotik 2.0 zatím? Rozhodně je, protože výzkum nedělám, ale vím, že stále se vyrábí, ale jsou to spíš jako modifikace těch už stávajících skupin antibiotik. Není žádná nová třída antibiotika, která nás zachránila, takže my dokonce máme teďka antibiotika, konkrétně kolistín, třeba antibiotikum, který dlouho žilo ve skříních, měli jsme ho v učebnicích 60. let, ale protože bylo hodně toxický, tak se neužívalo a teď prostě má svůj comeback, jako mají některý zpěváci svůj comeback, taky některá antibiotika. Na jedno věc těch skříní vytahujeme a přesto, že mají spoustu nežádoucích účinků, je používáme, protože jiný antibiotika nemáme. To je fakt celosvětová hrozba a zase lidstvo musí opravdu se trošku zastavit a zamyslet stejně jako klimatickou změnu, tak si říct, že antibiotika je něco, co naprosto necíleně špatně kolikrát indikujeme, začít už od praktických lékařů, že jo, a jiných specializací, takže nás v tomhletom jako infektologii a epidemiologii, ty jiné specializace v medicíně, ani prostě lidi moc neposlouchají, protože oni rádi jdou doktorovi a mají ty svoje antibiotika doma, že jenom ty dovolený, že už tam ten problém vlastně začíná. Ale já to mám taky, že jo, letím vždycky do Ameriky, tak samozřejmě jako scháním nějaký širokospektrální doktor, kdyby náhodou, ale jako... Ale já zase tak často je neberu. Ale nebrat je a pokud expirují, tak je vrátit do lékárny nevzít si je prostě, abych si je vzal. Ano. No ale pojďme zpátky k té koroně, že jo? Protože to jakoby pro spoustu lidí bylo za ty poslední 2-3 měsíce fakt jako hlavní téma. Objevilo se kolem toho hodně dezinformací, naraz prostě někdo začal říkat, že to je chřipečka, někdo začal říkat, že zase to je vážnější možná, než to bylo. Tak jaký je tvůj názor na tu vážnost té pandemie? Asi zdravý rozum. Není to nic zcela novýho. Samozřejmě pandemie koronaviru, jak je to třetí, že jo, velká vlastně epidemie koronaviru po SARSu a MERSu, takže koronaviry nejsou neznámými viry.
každou zimu koronaviry způsobují lehká respirační onemocnění. A nikoho nás to nikdy moc nezatěžovalo. Pak byl teda SARS a MERS, teďka máme COVID. Takže koronavirus jako takový známe. Co se týče virových pandemií, chřipkové pandemie byly, vzpomeňme španělskou chřipku, že jo, hongkongskou chřipku, těch pandemií bylo. A vlastně každý rok je pravda, že na chřipku umírá spoustu lidí a pacientů a je to preventabilní, je to nemoc, proti kterým můžeme očkovat. A tu nějak nereflektujeme jako nebezpečí. A je to velký nebezpečí. Konkrétně chřipka 2009, ta prasečí chřipka zabila spoustu i mladých pacientů a nepamatuju si, že by teda jako to bylo takový halo jako ten COVID. Takže v tomhletom trošku jako mírněme se, ale na druhou stranu nedělejme zrovna z této koronavirové, z toho koronaviru nedějeme tu chřipečku, jak často někteří říkají, že to je srovnatelný. Není to, je to úplně jiná nemoc. Jo. Má to jiný komplikace. Spousta lidí má daleko menší příznaky, když má koronavirovou infekci, než kdyby měli chřipku, to je taky pravda. Ale spousta mladých lidí umírá na koronavirus a vlastně mně to už připadá, a to nejsem virolog a imunolog, který zase tomu rozumí, tyhle na téhle úrovni, že mám pocit, že skutečně si ten koronavirus vždycky vybere i člověka, který má určitý fenotyp a prostě nějakou predispozici a toho velmi poškodí. Protože vemte si, že i spousta starých nebo starších lidí i s těmi rizikovými faktory prodělala ten koronavirus strašně mírnými příznaky, skoro se to ani nevšimla. A pak má ten mladší, obézní sestřičku nebo zdravotníka 50 letou a ta má jako hyperkoagulační syndrom a zemřeli na to. Jo. Čili vlastně pořád ještě nevíme, koho se ten virus vybírá. Čili v tom je úplně jiný chřipka. Jo. Takže nesrovnávejme to, berme to jako další prostě z řady virů a z řady infekcí, které máme a přistupujeme k tomu racionálně. Nepodceňujme to, ale nebuďme vystrašení. Tak já jsem třeba, mě asi jeden z nejzajímavějších článků, to byl jsem The Economist, který porovnával jakoby roky za sebou. A třeba u nás, když vyšlo jako úmrtí letos, loni, předloni, tak to vypadalo úplně stejně. Takže evidentně v Česku to nic moc neudělalo. Ano. Ale pak, když se člověk podívá třeba na ty data z Ameriky, tak to vypadá tak, že aktuálně je tam přes 100 000 mrtvých a i když si člověk porovná ty roky mezi sebou, tak je tam vidět takový ten jako... Přesně tak. To je dobře, že jsi to zmínil. Mimochodem, my jsme o tom mluvili, že už ten článek v Economistu mě vůbec připadá jako jeden z nejlepších článků, který i pro laickou veřejnost, že to nebyl ani odborný lékařský časopis, ve kterým vlastně vidíte úplně jasně, jak se zvýšila úmrtnost celková v těchto těch zemích, který nezvládli ten lockdown. Že jo? Který v podstatě, ono to není tak složitý pochopit, že pokud se vám exponenciálně, jako vám roste počet nakažených, tak skutečně rozhoduje ten týden nebo ty dny. Protože když si to představte, jestli to je jako nukleární reakci, takže týden přemýšlíte a už jste v italském scénáři, no. Zvládnete to a jste v situaci, jako jsme my. Že tam rozhodovali dny a přesně v těch zemích, které dlouho váhali, tam je ten vzestup, tam je ta úmrtnost jako šílená a to je tam dobře vidět a přesně, to je, doporučuji každému, já myslím, to asi měsíc starý článek. Dáme link pod video určitě, takže na to mrkněte. No. A právě jeden z vlastností lidského mozku je, že neumí moc jako zvládat exponenciálu, protože my jsme zvyklí na lineární nárůst a ta exponenciál je vlastně strašně rychlá, jak říkáš, tak to je prostě pohoda a naraz. Jako, a už je pozdě. No. Přesně tak, no, v tom to bylo. No. Jediná země, která, že jo, jako, o který se hodně diskutuje, je to Švédsko, protože my ve všech studiích musíme s něčím vždycky srovnávat. A teď si vemem, že jo, většina zemí více méně udělala ten samý lockdown, jediné ty Švédové zvolili alternativní cestu. A já myslím, že v mnoha ohledech to nebylo špatný, ale zase nesoustředili se na ty domovy důchodců, takže to jim uteklo, můžeme o tom debatovat. Taky uvidíme. Ještě příliš brzo, aby jsme dělali závěry. A to se mně možná líbí nejvíc, jo? Že vlastně dneska je vidět, jak všichni v těch médiích jakoby mají ty jasný závěry. No. A za mě teda jako za prvý ještě dat je dost málo. No. Ty data jsou hodně jako s otazníkem, vy z Číny, vy ale i třeba z Evropy, že každý to měří jinak, že jo? Každý to měří jako jinak, přesně tak. Porovnáš pak hrušky s jabkama. Ano. A možná ještě jako o tom fakt nic, o tom viru nevíme, ne? No, dneska... víme víc, než jsme věděli, ale přesně třeba ta imunitní odpověď, jo? Třeba ta promořenost, o které se tady mluví, to taky, když člověk řekl, tak prostě ho lidi málem kamenovali, ale my vlastně nevíme úplně přesně, jak tu promořenost změřit, protože ano, promořenost třeba po očkování nebo po jiných virových infekcích se dá změřit,
hladinou těch protilátek IgG, těch ohraničených, kdo jí má ty protilátky, tak je promořen, kdo jí nemá. Spočítá se to. Tady máme spoustu lidí, kteří se s ním virem setkali, zřejmě s nějakou malou virovou náloží, to znamená nevytvořili dostatečnou hladinu protilátek, tak jak můžeme vůbec tyhle ty lidi jako dát do té skupiny lidí, kteří se s tím virem setkali, třeba v malý virový dávce. Vlastně byli promořeni, ale vůbec o tom nevědí, že? Víme, že nemají žádný příznaky a nemůžeme to ani změřit. Protože tahle ta imunita se velmi těžko měří. To vám potvrdí i imunologové, další skupiny lidí, kteří se to zajímá. My říkali, že tohle v podstatě skoro nezměří. Že? Můžeš změřit hladinu protilátek, když má už protilátkovou odpověď, ale tu nespecifickou imunitu ta se těžko měří. Jedna z těch věcí, kterou jsem z toho chtěl probrat, je, jak se díváš na to, že vlastně český média často vezmou nějakého odborníka, i třeba z jiný domény. A vlastně ten odborník jako v těch rozhovorech tam má ten freestyle, že tam jako říká ty svoje názory s takovou jako mírou docela vysoký jako jistoty a pak to ty lidi jako přebírají a mě to třeba jako docela tohle vyděsilo asi nejvíc, jo? Že vlastně se k tomu pak vyjadřuje úplně každý. Tak co si o tom myslíš ty? A jestli třeba v té Americe třeba, jestli to sleduješ, tak jestli ta diskuze je v něčem jiná, nebo jestli ne, nebo jestli to je to samý? No z té Ameriky tohle neznám. Jo. Tohle bohužel tady se projevuje jako i ten malej český dvoreček trošku, že každý je tady hrozně chytrý a každý je tady odborník. Jo. I já z moje kolegyně velmi dobrá mi jednou řekla, prosím tě, co ty seš za epidemiologa, ty seš nemocniční epidemiolog. Říkám, vidíš, velmi správně, já jsem nemocniční epidemiolog, ale jsem infektolog atestací, takže aspoň o těch mikrobech něco vím, jo, o virech, o bakteriích, ale přesně. Já nesu velmi těžce, teď se nechci teda do nikoho nějak moc opřít, když prostě slovutní profesoři z různých jiných oborů, které nemají nic společného s infektologií nebo s infekcema, se vyjadřují ke koronaviru. To je dost český fenomén, to musím říct, že to není poprvé. Tady některé slovutné pomazané hlavy mají prostě, se vyjadřují jako úplně ke všemu. Jo. Lidi už pak říkají, nebo to říkal pan profesor v televizi. No. Oni už neřeknou čeho profesor, říká pan profesor v televizi. No, pan profesor medicíny. Přesně, profesor medicíny a jo, výzva, různé výzvy a tak dále. Prostě profesor medicíny říkal, že alkohol je zdravý, no tak já si teda to pivo můžu dát. Jo. To třeba já jako velmi těžce nesu, protože jako taky piju alkohol, ale vím, že prostě alkohol zdravý není. A ještě navíc poslouchám nějaké lékaře, kteří říkají, jako. Jo, dobrý, to jste, víme přesně, o čem mluvíme. Ano, já, tohle je specificky česká věc, to teda v Americe neznám, ale jak i tím, že Amerika je větší, že jo, čili tam skutečně, když si zapnu rádio, tak slyším z každého státu amerického, z každé univerzity velký, který jsou skutečně jedny z nejlepších na světě, epidemiology, který jsou naprosto špičkama ve svém oboru a i každý má tam jiný názor, takže tam skutečně porovnávají názory 10 epidemiologů a ne 10 profesorů medicíny, každý z jiného oboru, který... Jo, to přesně, to moc se mi to nelíbí. Myslím, že by některý nesmírně jako vzdělaný ve svém oboru a špičky ve svém oboru neměli přesahovat ten svůj obor. Jo. Třeba když někdo odborník v rehabilitaci, prostě tak by se měl držet rehabilitaci. Nevím. Jestli by to tak bylo, no. Jako on je to považovaný i za jeden jako ze známých argumentačních faulů, argument autoritou, že jo? Že to, že někdo je profesor, ještě neznamená, že má pravdu. Ano. A vždycky by ty novináři si měli ptát, a na základě čeho to tvrdíte? Nějaký fakta. Ano. A vlastně my jsme se spolu o tom bavili, že jo, evidence-based medicína. Že vlastně v té Americe má trošku asi delší tradice než u nás. No ježiš, no. U nás je to už jsme slibali o tom, Petře, u nás, jak my tomu říkáme, eminence based, to znamená, pan eminence, prostě, když řekne, to je pravda, že jo, to nepřece nebude spochybňovat, jo, a přitom ta evidence nemá často, eminence nemá často žádnou evidence k tomu, co říká. Je to tak, no, nebo je lepší se to, ale prostě, my jsme totiž vyrostli, bohužel, v tom Rakousko-Uhersku, že jo, to ani není prostě, já nevím, minulý 40, to už je od 18. 19. století. Ta úcta k těm autoritám, která je samozřejmě dobrá, pokud to autorita, ale ta autorita nemá mít úctu jenom tím, že je tou autoritou. Máš mít autoritu tím, že něco umí, ale tady už prostě, když má někdo ten titul, že jo, víme, jak ty tituly jsou před jménama, za jménama, v Rakousku mají ženy lékařů, že jo, jsou doktorin, že má titul, že prostě ten prostor středoevropský trošku, jako bych řekl, že těm lidem bere jako kritický myšlení, protože už jenom vidějí titul. A to nemusí být jenom titul, že může být pan prezident, prostě jako má velkou váhu a pan ministerský rada a tak dále. No. To je asi něco, co obavíme, že Američan nezná, že jo, tam jsi prostě doktor a ty jako, a dobrý, jo, tak prostě to jako mluví za tebe tvoje práce a ne množství titulů.
Ale tím neříkám, že ty tituly nemají výpovědní hodnotu. Jako chraň Bůh. Jasně. Ale možná jenom v nějakém kontextu. Ale přesně tak. No tam, já jsem se třeba během té korony, že několikrát hrozně moc vytočil a právě většinou to nebylo, že by se vytočil v těch diskuzích jako s lidma na novinkách CZ. Tam člověk jako chápe, že prostě ty lidi budou mít nějaký jako názory a že se s nimi jako dostaneš do nějakého jako malého konfliktu. Ale já jsem se vždycky nejvíc vytočil právě tady u těch jako argumentačních faulů, který používali ty jako autority. Hmm. Víš, typu, když nejmenovaný profesor medicíny právě říkal, a znáte někoho, kdo umřel na koronavirus ve vašem okolí? Neznáte, tak vidíte. Jo, jo. Jo, a to jako si jasně. Říkáš, jako, OK, ale pak v té Americe těch 100 000 mrtvejch, jo, přesně tak. Který jako neznáme, ale asi umřeli. Víte co, oni by, ano, přesně. Já si vždycky říkám, já mám chuť říct, tak když přece máte nějaký kolegy aspoň, jo? Máte nějaký kolegy v New Yorku, přece máte kolegy v Londýně, který vám můžou vyprávět. Já vím, že zkušenost je nepřenositelná, ale mohli jste, já jsem se třeba zúčastnil debat, který zorganizoval myslím, ministerstvo zdravotnictví, přímo byla debata s profesorem z Číny nebo s lékařem z Číny, který to léčil. Byly možnosti se zapojit do debat s Italama, který to tam léčil. Čili jasně, nejste v té, každý z nás prostě je ovlivněný tím prostředím. Znamená, my jsme tady skutečně, v tom musím dát zapravu profesoru Duškovi, jako ne, když se vždycky ptají lidi na druhou vlnu, my jsme vlastně neměli ani první vlnu, jako my jsme jako opravdu, je to pravda, jako buďme rádi, ale nezlehčujme to, protože jsme to neviděli, to je, jsme opravdu jako trošku slepí jenom tím, že jsme to neviděli, tak se ptejme lidi a čteme a bavme se s lidma, kteří to viděli a ty mají úplně jiný pohled, jo. No. New York Times, zase dám odkaz pod video, má celý díl podcastu The Daily s nějakou sestrou právě z New Yorku, z nemocnice, která popisuje prostě, jak tam 14 hodin denně, to pak 3 hodiny spí a je to fakt jako, reálný, jak to asi vypadá a to mě teda jako dalo vhled, že to asi nebude taková sranda. No to nebyla vůbec sranda, třeba mýho kolegy dcera ta popisovala, ta je rezidentkou teďka v New Yorku, ta opravdu popisovala, já jsem to ani nechtěl věřit, že skutečně se dostali do situace, kdy dva pacienty napojili na jeden ventilátor, což já nejsem intenzivista, to je skoro nemožný, to prostě každý člověk je jiný a ty ventilační mody, ale to se dělo, takovejhle byl nedostatek ventilátor. Ve městě, který je prostě špička na světě, že jo, všichni milujeme New York, ale takhle to nám dopadlo, protože při téhle hustotě obyvatel a při tom, že prostě nezvládli to, ten timing toho lockdownu, tak se tohle stalo. Přesně tak, čtěte New York Times, jo, když už teda nebo čtěte New England Medical Journal, stačí, když čtete ty zahraniční jako lékařské časopisy, tak jo, a věřím, jako zkušenost je opravdu nepřednostná, musíte tam bejt, abyste viděl, že jo. Ale, Ono jako ty fotky, víme. Že v Central Parku je postavená jako nemocnice ta polní, jo, nebo že tam je zaparkovaná v Hudson River, nebo v Hudsonu byla zaparkovaná ta plovoucí nemocnice, že jo, od námořnictva, nebo že tam jakoby to říkali, že bylo nejděsivější, že vlastně ten New York je tichý teďka, protože tam nejsou ty turisti. Mm-hmm. Ale jediný co, tak tam furt jezdí ty záchranky, takže furt tam máš to houkání těch houkaček. A je to teda jako prej, ty lidi, co tam jsou, že to bylo docela jako takový apokalyptický. Prázdný New York a jenom houkačky. No. Úplně, asi bych to nechtěl zjistit, já jsem se rozhodoval, jestli tam zůstanu nebo ne, měl jsem den na to odletět. Kdy to bylo? Někdy to 13. března. 13. března, no. Takže jsem vlastně, Trump oznámil, že ruší lety z Evropy a já jsem říkal, chci zažít pandemii v New Yorku nebo nechci? A asi tak vteřinu jsem se rozmyslel a druhý den jsem letěl hnedka. No. Takže, a kdybych čekal, tak v sobotu už bych neodletěl. No. No. V sobotu už to bylo zrušený, takže to bylo na poslední chvíli. Já letěl 8. Já jsem byl v Mainu a letěl jsem z Bostonu. Jako, přesně. Přiletěl jsem sem a byl nouzový stav. No. Čili 13. už to bylo jako na hraně. To už bylo na hraně, no. Co vůbec říkáš té současné situaci teďka, že v Americe jako, se rabuje, jsou tam demonstrace. Já když jsem se koukal na fotky z dolního Manhattanu, kde bydlím, tak celá ulice, kde normálně reálně chodím nakupovat, vyrabovaná. Jebo, tak jak se koukáš ty na to téma, taky docela jako zajímavá. Zajímalo, jak se to koukáš ty, že jsi asi větší Američan než já, ale já jsem čtvrtinovej. A víš co, já teda z mýho pohledu, já teda Ameriku mám rád a jsem jako vždycky optimista. Jako. Já si totiž myslím, že Ameriku Trump jako nezničí, jo, pokud samozřejmě se něco nestane. Já, jak říkal Winston Churchill už někde chytře, že jako můžete si být jistý, že Američani všechno vždycky udělají správně všechno po té, co zkusí všechno ostatní. Že? They do the right thing after they try everything else. To říkal Churchill, že byl strašně naštvaný, že Roosevelt nechápal, proč by se měl zapojit do druhé světové války, že vlastně jako nic neděje, tak Evropa to je daleko. No. Takže já si myslím, že to bude platit i teď. Oni to zvládnou, to není nic novýho. Že? Víme, co se tam dělo v 60. letech, to byly bouře,
který jako Evropa, když v 68. taky byly v Evropě bouře, v západní Evropě a tak dále, ale Amerika tohleto čas od času má, že jo, a ten jako za prvý, latentní rasismus je všude na světě, jako to nemám rád, když vždycky říkají, podívejte se na ty Američani, jaký to jsou rasisti a tak dále. Rasismus máme všichni z nás a je hrozný, když je projevuje navenek, ale bohužel jako jo, je, tak je to evoluční nějaký bias je to toho mozku, že prostě přesně, máš strach cizího. Přesně jo, tak, což, je to strach z cizího. No. Takže ono to není jako iracionální. Ono to naopak bylo racionální, když jsme se vyvíjeli v různých tlupách, tak ten, kdo byl o trošku barevnější, mohl znamenat nebezpečí, protože prostě byl z jiný rodiny nebo z jiný plán. Přesně tak. A musíme se naučit ho prostě v sobě potlačovat tak. A musíme se naučit s ním bojovat, protože to není to racionální, že jo, způsob chování. Přesně tak. Takže Americe, když to tohleto vždycky vybublá, a já vím, jak vypadají jako lidi, který byl jsem v Chicagu několikrát, ale ty, co třeba byli ze Southside do Chicagu, si říkali, to vůbec nevíš, jak, když policajt prostě přichází k autu, jak je jaká nervozita tam panuje, mezi tím, když prostě kontroluje, já nevím, černocha, který jede v autě, přichází k němu bílej policajt a naopak, jo, to jsou opravdu, se šahá na pistol při jakýmkoliv jako pohybu a dojde jako k omylům, tohle bylo teda hrozný, co tam stalo, ale vždycky stačí nějaká jiskra a ono to vybuchne. Tohle je velmi vážný, co tam děje teďka, ale za těch 10 let, co jsem tam byl, už bylo několik prostě velmi podobných situací. Velmi podobných, že jo? Teďka v New Yorku soudili úplně něco podobného, taky když člověk dá I can't breathe, tak vlastně dohledá, že to bylo úplně to samý, že on říkal, že nemůže dejchat ano, a on ho stejně... Ono škrtil, to, a pak ten soud probíhal hodně dlouho, dokonce NYPD, New Yorkská policie, na základě toho proškolila všechny policajty právě na implicit bias, na to, aby právě nepředpokládali, že člověk, když je barevnej, nebo černej, nebo jakkoliv jiný odstín, takže je tam větší riziko a tak dále. Takže jako New York se v tom trošku posunul, no. Ale vlastně teďka dostává stejnou čočku. Jako, no. A za mě spoustu mých kamarádů je v těch protestech, ano. Ale zároveň samozřejmě nejsou to ty, co rabujou. Jo? Že mě zrovna včera jsem volal se známou, hodinu jsme se o tom bavili, že ona bydlí v Harlemu, což je černá čtvrť. A říkala, že tam jako všichni protestujou, ale že nezná nikoho, kdo by jako raboval. Že často přijdou někde vlakem nějaký chuligáni nebo to, a to jsou ty, co tam rabujou. Takže vlastně, tak jak z policajtů, asi ne všichni jsou zlí a jsou tam nějaký extrémy, což doufám, že tohle odsoudějí, pravděpodobně něco udělá. Tak stejně tak jako z těch protestujících všichni nejsou zlí a přesně je tam pár těch extrémů. Přesně tak. Přesně a ty média pak nasvítějí ty média chtějí, přesně tak, jako jiné hledají vždycky samozřejmě to, co bude domů. Já bych jak řekl, to někdy stačí jiskra, že jo, a ta jako policejní brutalita tam je, ale je tam zase na druhý straně, já teda možná asi Ameriku moc hájím, ale já když třeba občas, a to už je zase ze mě mluví ty devadesátky, jako já jsem z mnoha českých policistů jako necítil, že bych sem jako když bylo pomáhat a chránit, jo. Že jak jsi říkal, nevím, jestli ty bys mě zrovna uchránil. Zatímco ten americký policajt, jako, který samozřejmě zase asi v takových situacích se chová naprosto nepřiměřeně, tak jsem měl zase pocit, že jsem říkal, takhle asi teda by ta ochrana měla vypadat, ale tohle je teda ten extrém, který jako nechceme. No tak doufejme, že ten systém jim funguje, že ho odsoudějí, že jo? Jako funguje, jo, ale trvá to, že jo, a není to, neříkejme, že to je obraz nějakýho, jako, já nemám rád to, že to je obraz Ameriky, která prostě je úplně jako upadající země. Tohle totiž šířejí ty dezinformační servery, často napojený na ruský government, přesně tak. Který vlastně chtějí, aby ukazovali, hele, ta Amerika je úplně v pytli, přesně tak. My jsme tady v pohodě. Ono pravděpodobně, kdyby se to stalo v Číně, tak o tom žádná média nebudou psát, že jo? Protože tam prostě milion lidí mají zavřených někde v nějakých novodobých koncentrácích a jako nikdo tam moc neřeší, protože do médií se to nedostane. Takže už to, že se to dostane do médií, jako v té Americe je signál toho, že tam jako to ten systém funguje země, spíš. Ano. A je to mladá země. Vždycky to taky někdo chytrý už řekl, že Evropa je vlastně jako starší kontinent. Amerika je mladá země, jako mladý dítě, který si chce všechno vyzkoušet a je plný energie. Že? Evropa je takový ten stárnoucí stařík, někdy připadá, který si dává ten dort jako, jo, a žije na těch sociálních podporách a všechno máme ty sociální a prostě nemá moc energie, ale všechno viděl. Viděl druhou světovou válku, viděl holokaust. Američan jako nezažil války, že jo, Američan je prostě člověk, který vyrost, ale v prostředí, který je nesmírně dynamický, který se mění, který jako může hodně vobny. Já bych jako všem mladým vlastně, když jsem byl mladý, jak už stárnu, ale
pokud je někdo mladý a plný energie, tak Amerika je pořád země, kde se tam dělají, to víš ty líp než kdokoliv jiný, že? Kde se dělají, pořád dělají velké věci, takže tohle já věřím, že přejde. Bohužel je blbý, že mají prezidenta, který jako tím, co dělá a jak mluví, v podstatě jako to rozmíchává ten rasismus. No. A tohle to všechno, to špatné, co je v lidech a co je v těch jako opravdu těch blbejch lidech, nemůžu to říct jinak, to jako je to akorát rozfouká. On není ten člověk, který by tohle jako uklidnil. Naopak. Naopak, že jo. No. Takže proto bych řekl, že to je jako, není to samozřejmě jenom jeho vina, ale on tomu rozhodně přispívá. Týhle atmosféře, která vede jako k takovému výbuchu. Pojďme si udělat takovou jako výhled do budoucna. Tak myslíš si, že Trumpa zvolí znova nebo ne? První otázka. No. Fakt jenom jako... Já doufám, že ne. Ne evidence based. Na tohle není evidence based. Ale to je prostě právě věštění, trošku chování naprosto, to víš dobře, že jako byla ohledek iracionální. My si myslíme, jak jsme racionální bytosti a že prostě rozum, ale emoce prostě jsou pořád hybatelem. Jo. Já doufám samozřejmě, že ne. Jo. Protože já prostě jako teda trošku čtvrteční Američan se zelenou kartou, prostě já té zemi fandím a musí se toho Trumpa zbavit, protože chci, aby ta Amerika byla to, co bylo vlastně pro nás, pro tu naší generaci. Já si pamatuju, když jsem v 80. zapínal Hlas Ameriky, že jo, každý den v 9 a máma říkala, vypni to, bude nás poslouchat sousedka. My jsme na tu Ameriku koukali jako na vzor, že jo. A bohužel to trošku, jako pokazili si to hodně a já doufám, že ho nezvolej, ale řekl bych, že ta, bohužel, teda z mýho pohledu, demokrati vybrali teda opravdu jako pana Bidena, který jako ježišmarja, tam musí být tisíc jiných jako kandidátů mezi těma demokraty, který vybrat, který by byl lepší. Že? Tohle to je taky octogenarian 80, nevím, kolik mu je, který se občas zapomíná, je to takový milej stařík. Že? Jako je, ale jako já mám strach, teda musím ti říct. Jo. Já jsem měl strach i z Hillary Clinton, který jsem samozřejmě fandil, ale věděl jsem, co oni jako mají. A znám Američany, protože oni zase jako ji opravdu považovali jako už součást toho establishmentu a toho Clintonova klanu. A tohle je zase jako pro ně, pro spoustu Američanů, to je Obama vice president. No. Jo. Je to starší pán, jako nic novýho nepřináší, on opravdu není nic. Obama byl něco novýho, něco zajímavého, inspirativního. Tohle ne, čili jako to je velký mínus. A jako už z toho, že vybrali jako Bidena jako protikandidáta, mám strach, že to ten Trump může znova vyhrát. Ale i to bych řekl, že Ameriku nezničí, ale už by to teda opravdu hodně nahlodalo. No, ono už tam bylo, že těch excesů on měl jako docela dost, aby už se někdo z toho probral, že jo, jako... Evidentně se nikdo... No, totiž... Mám rozpoutal třetí světou, že jo, jak v tom Iránu zabil toho... jasně, jo, no. Pak to, co udělal s tím ukrajinským, že jo, jak ho vlastně vydíral skoro. No, to bylo hrozný. A impeachment neproběh. To bylo hrozný. A tak dále, a tak dále. A vlastně člověk si říkal, jako už to dál nepůjde, nebo na začátku vlastně ta celá ten Miller report jako s těma Rusama, že jo. To taky, a vlastně už si člověk říkal, tak tohle už nemůže tohle ustát. Tohle ho dorazí, že jo. A teď si říkám, a korunu, a to už nemůže ustát. A protesty, to už nemůže ustát. A on nějak záhadně prostě tam furt jako... No víš co, je to člověk, který dovede, to nemusíme chodit daleko, že jo, jsou lidi, kteří dovedou velmi dobře prodávat i svoje neúspěchy a prodat je jako úspěch, jo. On je obchodník. A to on dělal celý život, nevím ani, jestli dobrý nebo špatný, už říkal, že spoustu věcí zdědil, že od tatínka, ale on skutečně dovede dost věcí jako prodat a přesně té svojí cílové skupině říct, já vlastně jsem tu korunu zvládnu, že jo, když ji nezvládnu, to dělá Boris Johnson taky Británii, že jo, to jsou, oni převrátí úplně a lidi říká, aha, teď, no, tak to... No, ale on už dělal takových bot, že jo, přesně, já doufám jako ty, že už to jako i těm váhajícím, já teďka tam doufám, že v létě se tam podívám, jestli situace dovolí a těším se, až budu mluvit s těmi kamarády, jak to vnímají a myslím, že dost i těch, co ho třeba volili, protože nechtěli volit nebo nevolili, tak je nahlodaný, jak říká, už ho teda fakt volit nebudu, jako jo. Ale Biden taky volit nebudu. Údajně má nejmenší preference, co měl, tak snad mu to vydrží, že jo. Snad mu to vydrží. Jinak, pokud vás víc zajímá Donald Trump, tak Netflix udělal skvělou sérii, přímo dokument od začátku o Trumpovi, jsou tam nádherný záběry ze starého New Yorku a vlastně je tam popisovaný vzestup Trumpa od jeho prvního hotelu, potom jeho první kasína. Je to strašně zajímavý dokument, takže mrkněte na Netflix, dávám odkaz taky pod video. A druhá otázka, tvoje prognoza ohledně koronaviru, což jako tam už máš ještě větší jako... jestli bude druhá vlna, že jo, vlastně to... No, jestli bude druhá vlna, jak to bude i celosvětově probíhat?
Já si myslím, že celosvětově z toho veme si tato poučení. Já nejsem zastáncem teorie, že to je uměle vytvořený virus, jako paní doktorka Peková, ale nejsem, jako ona tomu rozumí na téhletý úrovni, já jsem pouhý infektolog, klinik a epidemiolog, nemocniční, co já vím, ale jako všechny tyhle ty velké pandemie virů byly, nebo valná většina byla z Asie, že jo? Ne všechny, Ebola, Afrika, ale těch respiračních infekcí, třeba byla koronaviry, vždycky přišly SARS i MERS, vlastně mají původ na těch čínských trzích, čili to je, čínský trh je riziková záležitost a asi by se s tím mělo celosvětově něco dělat. Někdo měl říct, ne, podívejte se, jako... Už ty netopíry pořádně dovažte, no. Teď už jste sakra vyspělá země, tak začněte jíst něco jiného. Nebo ty netopíry dejte tamhle a vy si stoupněte tamhle a jo. A prostě... ve Wuhanu normálně zakázal jíst psy? Jako, to je úžasný úspěch. To je paráda. To se posunuli, no. Přesně, takže zaměřme se na to, co je zase common sense a proč to, protože víme, je zcela jako evidentní a dává to, proč ty epidemie jako jsou většinou z asijských trhů. Kontakt je tam největší mezi tím hostitelem a člověkem. A prasetem a prostě všechno zamísit. To je jedna věc, asi poučme se z toho. Druhá věc je, my obecně zapomínáme na hygienu. Jo? A my obecně víme, jak prskáme prostě v autobusech a v tramvajích, víme, že prskáme všichni takhle a pak si podáme ruce. Že jo? No. Tak to asi by nám v těch hlavách mělo zůstat. Jo? Třetí věc je, jsou infekce, proti které se můžeme očkovat. A já jako jsem těžce ne z posledních 5 letech, když nastával takový někdo, už říkal, to přichází doba postfaktická, že jo, jako lidi přestávají věřit rozumu, protože už v historii to bylo a začínají věřit různým blábolům, emocím, jako měl jsem pocit, že něco takového možná i začínalo, protože najednou těch lidí, co odmítali očkování a co říkali, já jsem to nikdy neviděl, ty nemoci, proč bych měl nechat očkovat svoje dítě, proti němu jsem nikdy neviděl, no tak neviděl si asi proto, že proti němu očkuje. No ale to ne jako všechny napadne. Takže prostě nezapomeňme na to, že proti těm opravdu jako zákeřným nemocem a chřipka už může být velmi zákeřná, bychom se asi měli očkovat. Jo. Kolik procent zdravotníků je proočkovaných proti chřipce? No, dobrý téma. Ve Spojených státech v nemocnici, kde pracuju, považujem za neúspěch, když je to 90%. Jo. Mm-hmm. 95% je náš cíl a ti, co se nenechají očkovat ze zdravotníků, nosí povinně roušky v americké nemocnici. Povinně. Wow. Pokud odmítne roušku, tak prostě nechodí do práce a nikdo mu to nebude proplácet. Protože všichni vědí, že on může být zdrojem infekce pro toho pacienta. Že jo? Proč to nejde tady? Nevím, proč to nejde. A zase, ale promiň Petře, já už to chci říct těm velkým autoritám lékařským. Nechte se prosím vás očkovat. Lidi vám věřej, vy profesoři nejmenovaní. Dejte svůj obrázek prostě na fotku velkou, jak vás někdo očkuje. Ono by to pomohlo, protože lidi vám věří. Jo, tak se nechte očkovat. Já jsem prostě jako zdravotník, já miluju takový ty každou chřipkovou sezonu v českých nemocnicích, zákaz návštěv, jo. To je bezvadný, ale jako když pak vidíte, kolik toho personálu je proočkovanýho, tak je to řádově 10-20% maximálně. Jo. My jsme teďka třeba v IKEMu jsme udělali velkou kampaň, jsme se dostali na 33%. Stejně to je málo. A já doufám, že prostě ten koronavirus to trošku nakopne tohleto, jo. Že si lidi řeknou, aha, ono na tom očkování něco je, že jo. Ono jako to prostě chovejme se racionálně, někam jsme pokročili v tom vývoji, máme nějakou úroveň věry a něco umíme, tak proč to nebudeme dělat? Takže, já se očkuju každý rok. A vidíš, a ty asi ani nemusíš, protože jako pokud netrávíš spoustu času v nemocnici, ale víme dobře, že v Americe to doporučují všem. Jo. Já myslím, že v podstatě u nás by to taky mělo doporučovat všem. Ale u nás je to zatím hlavně ty rizikové skupiny, ale hlavně zdravotníci. A ty jsou tady pod očkování. U mě je to, kdybych vypadl být na jeden den a přišel jednu přednášku, tak už jako... Bezvadný. To, takže jako pro mě chřipka je opravdu riziko. A když je tady varianta toho, že se můžu očkovat, tak bože, proč ne, že? Super. Ty jsi teď to dáme. Je to racionální. Tak příště neuděláme kampaň roušky všem, ale očkování všem. Jo. A tak ty už můžeme spolu na tom tak jo. No, určitě. Udělat nějaký video. Protože si myslím, že ano, je to téma, který jako je asi už probádaný, racionální, jednoduchý, má řešení. A jenom z nějaké jako setrvačnosti ještě ty lidi jako... A lidi hlavně, jako všechno má svoje rizika, jo. Lidi samozřejmě řeknou, jo, já jsem viděl, že on... Většinou to není kauzální souvislost. Oni vždycky řeknou, já jsem byl jsem očkovaný a druhý den jsem lehnul jako chřipkou, nebo třetí den jsem. Já říkám, možná to nebyla chřipka, že jo? Možná jako to byla koincidence. Tohle to jako rozlišovat je hrozně těžký. A jako riziko, samozřejmě jsou, jako vždycky jsou rizika jako očkování, ale ten přínos daleko převažuje ta rizika. A nám jde o ten přínos. Jasně, takže... no.
To mimochodem s tou kauzalitou to u toho, že očkování a autismus. Ano. Autismus se skoro okolností projeví přesně. V podobné době, jako se očkuje. A vlastně pak... A více diagnostikuje a je to přesně v té, kdy se očkou děti. No. No. Takže někdo, ano, nějaká, jakási, myslím, to, že se něco objeví po sobě, tak ještě neznamená, že tam je příčinná souvislost. Korelace versus kauzalita. No. Super. Vždycky na konci toho rozhovoru se bavím víc o osobních věcech, tak mě by zajímalo, jednak tady jsi si dal poznámku, že jsi dělal stand-up a ochotnický divadlo, tak to mě jako zajímá, jak vlastně no. doktor se dostane ke stand-upu. Tak já jsem měl už od gymnázia, jsem měl jako kamarády vždycky mezi umělce, protože jsem byl takový, jako sám jsem byl takový bohem, nebo možná jsem chtěl být, ale vlastně na tom slyším velkou odvahu, že jo? Jako pustit se do toho uměleckého světa a prostě nějak jako žít. Takže jsem vždycky to dělal amatérsky a samozřejmě jsem, jako, ano, dělal jsem divadlo, jako i v Americe jsem hrál, dokonce i s přízvukem, v nějakých malých Čechových hrát na malém městě, kde jsem pracoval, jsme měli divadlo a to bylo vlastně zajímavé, že mě jako i tam vlastně bylo zajímavé, že já jsem tam šel do nemocnice, která byla bohatá, já jsem vždycky odpracoval a tomu řediteli nemocnice jsem řekl, hele, my potřebujeme na divadle, aby se nám dal peníze, takže jsem jako převáděl ty peníze, některé ty prostě donations šly z té nemocnice do divadla, kdy jsme hráli a udělali jsme tam nějaký malý Čechovovi jednoaktovky, kde jsem jako mluvil prostě s přízvukem, kdy říkali ten Eastern European, to se nám bude hodit, že jo. Pak mi dokonce dali, jako jsem hrál, jako to, nevím, jak to vůbec působí, ale Polonia v Hamletovi, jsem dal jako staříka zase s přízvukem, což každý Američan a Angličan zná, tam je takový ten dlouhý monolog, když on to Láreta pouští do světa, jak jsem nějak jako zvládnul, takže to bylo opravdu jako záhul, to jsem se jako mezi jako nemocničníma mezi jenom učil. Takže já jsem divadlo měl vždycky rád, že? Tak jako v Čechách divadlo má strašně dobrou tradici. A pak, když už jsem neměl čas na to zkoušení, že na zkoušení divadelní hry potřebuješ jako opravdu lidi, kteří to chtějí dělat a věnou tomu, že čas ten stand-up je takový řešení, že to můžeš dělat sám, tak jsem se dostal do skupiny Underground Comedy, kde Nikola Djukic a Tigran Hovakimian, Honza Adámek, já nevím, Tomáš Plhoň, to jsou takový, už teďka jsou vlastně známí a já jsem udělal asi 3 docela dobrý stand-upy, jako doktor, že jo, různý vyšetření a tak dále, jaký zážitky z medicíny, což je vtipný, ale pak jsem prostě přestal být vtipnej, pak jsem prostě dostal funkci, že jo, dělal jsem primáře a prostě přišel jsem večer do toho baru a měl jsem nějaký dobrý stand-up, což bylo hrozně obtížný, tak jsem tam něco říkal o tom zdravotnictví, který mě rozčilovalo a ten Tomáš Plhoň mi pak říkal, hele doktore, to je zajímavý, hrozně zajímavý, co jako ty říkáš, ale jako není to vůbec vtipný. A já jsem si říkal, no vidíš, ono to zdraví jako není vždycky vtipný. On říkal, no dobrý, takže ale nemůžeš s náma jako vystupovat. A tím skončila moje stand-upácká kariéra, ale pořád s těma kamarádím a jako hrozně rád na ně chodím a každému doporučuji, jděte na Underground komedie, to jsou to fakt se nasmějete. Super, no a moje oblíbená otázka na osobní hodnoty, jako tvoje nějaká životní unikátní zkušenost, život v Americe, tady, medicína, tak jaký jsou nějaké tvoje osobní hodnoty, které jsou pro tebe důležité? No hele, já v Čechách je to ta vzdělanost, zvídavost, to je to, co se mi tady líbí. A ta kultura. A druhou stranu, já miluju na Američanech a rád bych takovým byl, ale to, že se oni nebojí. Jo, mě opravdu bych řekl, že strach je jako obecně česká, historicky daná vlastnost, který by se měli zbavit. Já už jenom to, že Američan prostě zavolá svýmu senátorovi, jo, jmenuju se a představí se a jmenuju se John Watson a řekněte panu Trumpovi, ať jde do prdele, že vy jste můj senátor, vás já si platím a vy budete tyhle ty věci říkat ve Washingtonu, jo. Já bych hrozně rád viděl Čechy, aby tohle dělal to samý, aby volali, že my si platíme ty lidi, který volíme, že jo. To nejsou nějaký jako aristokrati, který sedějí ve Valčeňském paláci. Už to, že oni sedějí v těch pražských palácích, promiň Petře, mě rozčiluje. Že jakmile samozřejmě si někdo sedne do Pražského hradu, tak už se cítí jako král a ten senátor, který sedí ve Valčeňském, se cítí jako aristokrat, který jako je odtržený od reality. Ne, ty lidi by mě měli volat a říkat, tohle jste děláte blbě, já si vás platím, my si je platíme z našich daní, vy budete dělat to, co já. Tohle jsou hodnoty, které skutečně, a nebát se, jo, nebát se to prostě říct. To, co si myslím, ať si myslím cokoliv, pokud nebudu někoho urážet, tak bych měl daleko víc do toho světa křičet. Jo. Američani v tomhle křičejí až moc třeba, ale strašně mají velmi dobrou prostě schopnost jako říct, co chtějí a nebát se toho. Jo. Češi na to, co umějí a na to opravdu, jak jsou vzdělaný, jsou kolikrát strašně
mají velký strach, že jo, no, z toho se nějak projevit. No. Já vždycky říkám, že my toho umíme o tolik víc, ale prezentujeme se takhle. Ano. Ten Američan toho umí tolik, ale prezentuje se takhle. Se přesně tak. Jako ideálně být někde mezi. Že jo. Jako prostě naučit se ten americký způsob projevu, ale zároveň jako já taky nemám občas rád, když oni jako všichni se prezentují jako že všemu rozumějí. Vždycky typická přednáška v Americe je ta, že máte dotazy a někdo se přihlásí a samozřejmě nemá dotaz, jo, ale začne povídat, jak on je tamhle otáď a že zažil tohle přesně, a ty jak už po 5 minutách a ten dotaz tam jako žádnej není, přesně, jenom prostě, ale, ano, ale mají tu odvahu a mají prostě chtějí mluvit, ano, i když nemají co říct. Ano. No tak hele, já přednáším na fakultě, klasicky přijdeš v Čechách do přednáškového sálu, první dvě řady jsou prostě prázdný, to je úplná klasika, všichni sedí vzadu, protože se boje. No. Oni se bojejí, že už od těch klauzů blbej, kterým říkali, jak se můžete takhle blbě ptát, no takhle i český vzdělání, že ty učitelé kolikrát prostě, no to nemůžeš tak vyskakovat z řady, že nemůžeš takhle blbě ptát, jo, ještě se znemožníš tu rodinu, že? Ne, takže jo, v Americe sedí všichni v prvních řadách, okamžitě se ptají, protože proč by se neptali, protože od toho tam jsou, chtějí všechno vědět a řeknou ti rovnou, jako vy tady jako to jste nám to moc neřekl, prostě napálejí to kolikrát, ale jako to tě posunuje, že jo, než prostě mluvit do tichého sálu, kde prostě nikdo ti neřekne, jestli se mu to líbí nebo ne, všichni sedí vzadu. Protože, ale je to zase, já jsem nejdřív byl hrozně naštvaný, když jsem řekl těm studentům, tak okamžitě se přijďte do první řady. Ale pak jsem si vlastně uvědomil, že oni, když tady vyrůstáme ty generace v tom, že máme strach z těch autorit a že nás někdo zase jako prostě napomene za něco, za co by vlastně, za to, že se svobodně nějak projevíme, tak jsme si tenhle ten způsob vychovali, takže sedíme daleko od sebe, bojíme se a pak se bojíme i říct lidem to, co je ta pravá skutečnost, to, co by nás všechny někam posunulo. V tom počítají i politiky a tak dále. No, napadá mě, že se to pak projevuje i třeba v tom, že v Americe přijdeš do baru a normálně se hnedka někdo vedle tebe s tou začne bavit. Tady je to takový, jako, že kdyby se s tou začal bavit někdo vedle vedlejšího stolu, tak si říkáš, jako co, chce mě ukrást, nebo... Přesně tak. I divnej, ne, Borec? No, bojíme se jeden druhýho. No. No, oni jsou trošku někdy až trošku jako jeden extrém, ale tady je to teda úplně druhý extrém. Tady prostě, možná je to nám pomohlo v té epidemii, že jo, že jako se, že si držíme tu distanci, ale to už jako spíš vtip, ale přesně tak, ale tohle se zlepšuje, musím říct, že jako ta vaše generace, protože další generace to přichází, už jsou zcestovalí, takže už se tolik nebojí, no. Ale já ještě si pamatuju prostě, třeba moji rodiče, to byla generace, která vyrostla vlastně za socialismu a oni se bojí jít na úřad, že jo, oni se bojí na jakýkoliv úřad, který se vlastně platí ze svých daní, jsou hrozně jako, jo, pane, a nezlobte se, nemohl byste, když si pamatuje všichni, jsem z toho dělal i stand-up, jako, nezlobte se, můžu si koupit rohlík, že jo, to byla klasicky, uváděl každý v českém obchodě větu, když si chtěl něco koupit, nezlobte se, mohl bych si objednat, nezlobte se, ne, jako proč by se měl takový zlobit, já chci rohlík prostě, já chci tohleto, Američan to si říct. Jo. Ale už to je lepší, že jo, už to tady není. Ten si byl krásně vykreslený v těch básníkách, že jak tam byla ta uklízečka, která ty doktory tomu... No. Úplně poslední otázka, ať jsme trošku filozofičtější, protože to mě vždycky baví na závěr, tak téma smyslu života, tak ty jako lékař, tak jak si definuješ pro sebe smysl tvýho života, nebo co si myslíš, že je tak jako obecný smysl, jak se vůbec na tohle téma koukáš? No. Smysl života je asi dělat dobře to, co v tuhle chvíli dělám, tak bych měl dělat jako dobře. No. Mm-hmm. To je smysl života. Neříkám, že to musí se každý den člověk snažit, aby prostě teď je v nějaký roli. Neznamená to, já miluju, když mám jako, už jsem toho dělal taky v životě prostě jako hodně, nejenom tu medicínu. A vždycky, když jsem něco, jak říká, jako měl bys to teda dělat pořádně. A to se do toho se musím nutit, protože když je těch zájmů hodně, tak si prostě říkám, tak se soustředím na jednu věc. A smysl života nějak posunovat, jako, posunovat i okolí kolem sebe a stále se vzdělávat a posunovat se dopředu a být otevřený novým věcem, cestovat jako, nebo poznávat jiné kultury, nemít předsudky. Prostě. Jakýkoliv předsudky, to je třeba jeden z mých životů. Ke všemu přistupovat kritickým rozumem a říkat si to, co se třeba jeví jako zdánlivá jako skutečnost, tak co je zatím, že jo? Jako. Nevěřit hned jako přesně ty, protože žijeme ve světě médií, kde jako hodně těch informací je podávaný hrozně jednoduše a zkresleně, tak já myslím, že i smysl každého z nás života by měl být se posouvat dál. A samozřejmě jako
mít rád lidi a chovat se hezky a prostě mít kamarády a prostě žít nějaký spokojený život. Já, když tak jako člověk vlastně cestuje po světě a žít s přírodou. Mě třeba teďka se hodně mluvilo o tom Švédsku, já jsem teda ho taky obhajoval, tak mě se vždycky líbilo v té Skandinávii, jak oni jako umějí vlastně, jako jak ten život nějak prožít v harmonii i s tou přírodou a neuhnat se k smrti. Jo. My jsme to už říkal Havel, že jo, ta pořád ta hudba za nějakým jako ziskem. Říkal pachtění, ne? No, pachtění, prostě ano, že jako co, to v tom teda smysl není, že jo. Že jako bychom vlastně pořád měli hledat nějakou kvalitu života, jak prostě naplnit duši a ne naše peněženky, no. To si myslím, že bylo krásné, moudro na závěr. Já ti strašně moc děkuji, že jsi dorazil. Já ti děkuji, Petře, bylo mi moc velkým potěšením. S váma se taky loučíme, díky, že jste nás poslouchali. U nějakého dalšího dílu se těším na viděnou, mějte se krásně a snad nás nepotká ani první, ani druhá, ani třetí vlna koronaviru a všechno hezky dobře dopadne. Ahoj. Ahoj.